Dobrý den, já jsem Kubík a zdravím vás u druhého dílu z kanálu Zemědělství a zahradničení. V tomto díle bych vám chtěl ukázat či poradit, jak správně pěstovat prostě rostlinky a třeba zeleninu. No ale to teď nebudeme řešit. V tomto díle si prostě ukážeme, jak pěstovat papriky a jak pěstovat kopr. No a pak, jestli by zbyl čas, což nevím, no asi ne, tak bychom si mohli ještě ukázat zase něco o traktoru. No ale to fakt nevím. Prostě teď vám dám, abyste si mohli, jestli chcete, napsat anebo prohlídnout, takže chvíli. No. A zde, já nevím, jestli tam máte celý nadpis, ale můžete si prohlídnout, jak nadpis zní, jak pěstovat papriky. To je nadpis a jestli si to budete chtít psát, tak si napište zde. Napište si 10 bodů, jako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No a potom si pište, co tady píšou. Takže můžete si psát, já nebudu vám k tomu mluvit. Tak, jestli to máte, tak já vám to posunu takhle. 2 musíte. 1 máte asi 100 pro 2 nevím, tak. Stačí, abyste si to jen přečetli a já vám dám po toto video celý, kdybyste si to chtěli to napsat. Tak. Kdybyste se ptali, jaká je to stránka, tak já vám na ní dám po to video odkaz a tam je toho hodně. Není to z Wikipedie. Tak a zde máte, jak pěstovat kopr. Zde máte menší odkaz. Můžu takhle nechat. No a to byste už mohli mít přečetlý, takže já se tedy s vámi budu loučit. Ano, já se omlouvám, teď mi něco spadlo, takže chci vám říct, co budeme dělat ve 3. díle, který budu točit hned po tom. Takže chvíli počkejte, já si to tady. Tak, teď jsem měl menší problém, já se za to moc omlouvám, ale tady. Takže ve 3. díle budeme ukazovat si kopr voný a jak jsme si všechno tady psali a papriku k rychlení. Ukážu vám semínka a tady
všechny semínka od toho a budu vám k tomu i možná tomu číst. No a to je asi vše. Já se s vámi rozloučím a zdravím vás a hezký příjemný den. Naschledanou.